Do Prahy na Letnou se chystají lidé z celé země. Máme informace, podporu od našich organizátorů, z mailů, z reakcí na sociálních sítích. Stejně jako v červnu shromažďujeme informace o vypravených autobusech, plníme mapu, zatím jich jsou desítky. Demonstrace a další události se také konají v zahraničí. Zatím jde o 41 míst, což je dvakrát víc než v červnu. Hned zítra bude demonstrace v Koreji, dále pak například Brusel, Londýn, Hurghada, Paříž, Tokio, Barcelona, Berlín, Lisabon, Taipei, Chicago, Kanada, Nový Zéland a další. Jde o podporu naší demonstrace na Letné. V rozmezí od 15. do 17. listopadu. Stavíme takzvané čtyři červené čáry, čtyři důležitá pravidla, která politici nesmí překračovat. Pokud je budou překračovat, tak budeme protestovat. Pokud nebudou, nebudeme. Co to jsou ta pravidla? Čtyři červené čáry jsou justice, média, střed zájmu a abolice. Pokud nastane vážný útok na justici, politici se jí pokusí ovládnout, například chtěli odvolat nejvyššího státního zástupce, musíme jít do ulic. Pokud nastane vážný útok, politická snaha ovládnout veřejnoprávní média, půjdeme do ulic. Pokud by premiéru střed zájmu vážně poškodil veřejný zájem Českou republiku, například by Česká republika přišla o peníze z Evropské unie, tak půjdeme do ulic. A konečně, kdyby prezident zneužil svoji pravomoc a udělil premiérovi prezidentskou milost jenom proto, že to je jeho spojenec, nebo že by chtěl nějakou protislužbu, no tak bychom šli do ulic. To jsou čtyři červené čáry a zároveň, kromě toho, že představíme tyhle čáry, které my budeme hlídat jako takový hlídací pes, tak představíme dlouhodobou pozitivní vizi Milionu chvilek pro demokracii, která je nezatížená žádným konkrétním jménem. Andrej Babiš, Miloš Zeman je vlastně dlouhodobá, pozitivní, konstruktivní a říká, jakou zemi chceme a jak se o to může zasadit každý z nás. V parlamentních volbách v roce 2017 získala trojice stran ANO, KSČM a SPD kolem 2,4 milionů hlasů. Všechny ostatní parlamentní strany získaly celkem kolem 2,3 milionů hlasů. Téměř stejný počet hlasů. Jenomže na mandáty už to dopadlo 115 ku 85. Rozdíl 30 mandátů. Příčinou je nespravedlivý volební systém, který zásadně znevýhodňuje voliče menších stran. Zatímco hnutí ANO potřebovalo na zisk jednoho mandátu kolem 19 000 hlasů, tak ODS již potřebovala 23 000 hlasů, Piráti 25 000 hlasů, KDU-ČSL 29 000 hlasů, TOP 09 38 000 hlasů a Starostové dokonce 43 000 hlasů, tedy více než dvojnásobek toho, co stačilo hnutí ANO. Kvůli přílišné roztříštěnosti opozice mají pak hlasy občanů mnohem slabší váhu. Dosud jsme hodně říkali, proti čemu jsme a co nechceme. Na Letné jasně pojmenujeme, co chceme a pro co jsme. Budou to elementární principy zdravé demokracie, k nimž se bude moci svým podpisem připojit každý, kdo se s nimi ztotoží. Tuto novou podpisovou výzvu bude každý moc podepsat v sobotu 16. listopadu od 17.11. na www.milionchvilek.cz. Demokracie je jako zahrada. Vyžaduje naší péči, není bezúdržbová. Je třeba o ní pečovat, jinak zaroste plevelem a křoví. A naší úlohou je snažit se kultivovat demokratickou kulturu.